To je dobrá hra. Bože. Pane bože, kde to jsem? Dobře. Zkusíme se tady odsud dostat. Dveře, jo, dobrý. Tak, prosím, fungujte dveře? Jo, dobrý. Čekáš, šuplík, něco tam? Klíč, jo, to potřebuju. Kaž, bude fungovat? Nebo to najdu? Jo, dobrý. Hop. Dobrý, hop. Hop. Jo, dobrý. Skvělý. Ukáž. Hop. Bože, kam se to spadnu? Světla? Jako, au. Portál? Co to je? Ukáž. Je to portál, dobře. Tak tam skočíme. Hop. Jo, dobrý, jsem doma.